Jmenuji se Radim Vítek, spousta lidí mě zná pod přezdívkou Trpaslík a v současné době pracuji tady v Ashborn Games na pozici hlavního level designéra na projektu Last Train Home o československých legionářích, ale pracoval jsem jako hlavní designér už předtím na našem předchozím projektu a v celkově se v herní branži pohybuju nějakých 16 až 18 let, přesně to teďka nedokážu říct, takže už je to nějaká doba. No a vlastně úplně moje začátky, kdybych měl začít úplně od začátku, tak už od 90. let jsem byl strašný fanda do videoher, možná dokonce už koncem 80. Vždycky jsem byl velký hráč a strašně jsem tehdy záviděl redaktorům počítačových časopisů nebo recenzentům počítačových her a chtěl jsem být jedním z nich, protože mi přišlo, že žijou úžasné životy. A tak jsem se motal kolem těch videoher, ale nikdy by mě ani ve snu nenapadlo, že jednou budu mít šanci na nich dělat. Ale shodou okolností a náhod můj známý dělal tehdy diplomovou práci na vysokou školu, kde se snažil vyspovídat několik hráčů jak onlineových videoher, tak hráčů LARPů. A snažil se zjistit, jaké jsou jejich pohledy na ty herní mechaniky, které se v těch hrách používají a podobně. Já jsem byl jeden z lidí, který si pozval na takový rozhovor. Asi jsem ho zaujal, nebo nevím proč. Bavili jsme se a já jsem zmínil, že jsem vždycky chtěl dělat video, nebo že bych chtěl dělat videohry. A on říkal, no to je ale náhoda, tak já zrovna jsem vedoucí našeho budoucího projektu, kterým bude další díl UFA a my budeme hledat někoho do našeho týmu, neměl bys o to zájem. A já jsem teda jako s nadšením řekl, že samozřejmě ano, ale bral jsem to jenom jako velkou náhodu a nepřikládal jsem tomu nějakou velkou důležitost, nebo že bych měl snad šanci se do toho týmu dostat. Ale on se mi skutečně za pár týdnů ozval, jestli ten můj zájem pořád platí a jestli bych mohl přijít na pohovor. Tak já jsem řekl, že samozřejmě ano, že přijdu. No a samozřejmě to byl rok 2004, myslím. A já jsem se připravoval, že to nemůžu tím pohovorem projít, že po mně budou chtít nějaký zkoušky, že budu muset projít nějakým testem nebo něco takového. A došel jsem vlastně do kanceláří Altaru, tak jsem se tam posadil a on se mě zeptal, hele, máš o tu práci zájem? A já jsem řekl, ano, mám. A umíš anglicky? A já jsem řekl, jo, jako domluvím se. Dobrý, tak jsi přijatý. A pak jsme se už vlastně jenom začali bavit o tom, kdy bych mohl nastoupit, což se stalo za dalších pár týdnů. A myslím, že to byl leden 2005 nebo 2006, už se nevím, teďka nejsem si přesně jistý. Jsem teda nastoupil do Altar Games pracovat na novém UFO, což v té době bylo už třetí UFO, UFO Afterlight. A nastoupil jsem tam teda na pozici designéra. Tehdy to byl jak design, tak level design, tak jsem pracoval i na uživatelském rozhraní, jako UI, UX a podobně. Ale hlavní teda náplní práce byl ten level design. Nevím jestli byl Altar ještě na nějakých jiných místech, ale je to dost možný. Předtím, než jsem tam nastoupil, ale když jsem já nastoupil, tak to bylo na Reskové, což byl opravdu jako takový dům normální. Bylo nás tam asi 20 zhruba lidí a bylo to fakt takový rodinný, protože tam člověk přišel, teď ty jednotlivý kanceláře, to bylo, jak by kdyby došel k někomu na party na barák a byly to prostě v jednotlivých pokojích, tam byla kancelář. Takže ty podmínky tam byly takový i hrozně moc přátelský. Jo. Já jsem na ten vývoj právě strašně rád vzpomínám, protože těch 20 lidí všichni se perfektně znali. Všichni chodili po práci na pivo, no ne všichni samozřejmě, ale většina chodila po práci pravidelně na pivo a vlastně nebyly tam tak složitý nebo tak pokročilý vývojový nástroj, jako jsou dneska, co se týče nějaké komunikace a podobně. Jo. Něco jako pipeline, to v té době téměř neexistovalo. My jsme prostě jako designéři, když jsme něco potřebovali, tak jsme se sebrali a šli jsme za tím člověkem, o kterém jsme věděli, že by nám to mohl udělat. Vzpomínám si, jeden kolega, ten mě tehdy na to nachytal, ten mi řekl, no to já jako jen tak dělat nebudu na základě požadavku tady nějakého prostě level designéra. Přijď za mým vedoucím, ať mi to zadá on. No ale já jsem se vrátil za mým vedoucím, tomu jsem to řekl a on řekl, no, to je nesmysl, musí to prostě pochopit, že takhle se tady pracuje, tak ho prostě překecali jsme, aby teda to udělal i bez tady nějaké domluvy s jeho vedoucím. Chtěl jsem tehdy pár kusů potrubí nebo něco takového. Já vím, že to byl ten jeden člověk, teda s tím měl trochu problém, ale jinak ten vývoj přesně takhle probíhal. No. Prostě všichni se bavili spolu a když bylo něco potřeba, tak se to většinou prostě udělalo nebo se to prostě domluvilo s někým. No, no a samozřejmě nejdřív jsem se seznamoval s firmou, s lidma tam. Měl jsem možnost si vyzkoušet tehdy vlastně jejich takový snový projekt, kterým byl Vision.
a který Valtoru všichni považovali za to nejlepší, co tam kdy mohlo vzniknout. Bohužel ten projekt byl nakonec vlastně zrušený, nikdy se nedokončil, ale vzpomínám si, že jsem to tehdy mohl vyzkoušet a že jsem teda zíral, co všechno ta hra v té době uměla. Čím se tam všichni chlubili v Valtoru vždycky bylo, jak má propracovaný animační systém, že tam spousta věcí byla animovaných a v té době na to lidi nebyli zvyklí, že se prostě animovalo vylezení na každý kámen, přeskočení kamene a podobně. Tam byla úplně snad první level, který měli jsme sloužit, myslím, jako tutoriál, bylo, že hráč vstoupil do nějaké jeskyně s obrem, myslím, nebo s nějakým takovým monstrem na konci. A než tam šel, přeskákal nějaký to kamení, což samo o sobě působilo hrozně přirozeně na to, že se bavíme o hře, která měla vyjít v roce 2004 nebo kolik, nebo kdy se vyvíjela, tak byly ty animace pokročilejší, než jsou v některých podobných hrách dneska. Víš, třeba Diablo. A tam se myslím dostal k nějakému tomu obrovi nebo něčemu takovému a ten ho snad jako zastrašil, že nešel porazit a hráč musel pak utéct ven z té jeskyně. Oni tam měli připravených k tomu Visionu ještě pár dalších podobných scén vlastně. Ta hra nikdy nebyla, nebo já jsem neměl možnost, nevím jestli byla, nějak hratelná kompletněji, ale byly tam připravený několik takových jako setpísů. Tohle to s tím obrem byl jeden, další byl v nějakém hradě, kdy hráč se infiltroval do nějaké zříceniny a tam bojoval prostě se spoustou nepřátel, taky tam tehdy ta hra byla připravená, že by ten hráč to mohl řešit různými způsoby, takže myslím, že tam byly různé cesty, nejenom skrz hlavní bránu se prokecat, ale i nějak proplížit se bokem. A pak tam byl ještě třetí takový, a to bylo, co jsem zkoušel, teda to bylo v nějaké hospodě. A to vím, že tam mě taky šokovalo, že se dalo, to byla hospoda s takovou jako terasou a z té terasy se dalo seskočit dolů tehdy a prostě bylo to, fungovalo to úplně jinak, než byl hráč zvyklý na takový ty klasický izometrický RPGčka, kde je jasně vyhraničený, kudy má se dá jít. Tady prostě člověk se skočil z balkónu nebo z vyššího patra, bylo taky v té době neúplně obvyklý. No. Potom jsem se vrhl na práci přímo na tom UFO jako takovém, udělal jsem tam spoustu levelů a vlastně ta hra byla zajímavá v tom, že se dokončila v rekordním čase, tehdy z toho byli všichni nadšení, že se to povedlo. Trvalo to něco málo přes rok, nebo prostě rok a pár měsíců a měli jsme tu hru hotovou. Takže to byla taková moje první velká životní zkušenost s tvorbou videoher a s touhle prací. A level design jsem si zamiloval. Ostatně já jsem vždycky měl jako tíhnul k tomu vytvářet si vlastní mapy a vlastní prostředí. A to UFO mi to tehdy umožnilo. Byť samozřejmě nástroje, ve kterých se ty levely dělaly, tehdy byly hodně omezené. Já si třeba vzpomínám, to dneska možná lidi, kteří jsou zvyklí pracovat s Unrealem, tomu nebudou věřit, ale tam každý objekt, který jsme do té mapy chtěli vložit, tak se objevil v nulových souřadnicích a pak jsme ho museli doposouvat. A my jsme tam takhle vložili kaktus, posunuli, druhý kaktus, posunuli, kámen. A takhle jsme tam rozmístili tisíc objektů a všechno to se vkládalo do těch nulových souřadnic, takže to bylo fakt vtipný. Je to fakt teda dávno, ale samozřejmě spousta těch věcí se mi dost zarila do paměti, protože byl to ten můj první projekt. Já si vzpomínám třeba na takovou zajímavost, kromě teda toho, jak se pracovalo s tím editorem, jak jsme hledali inspirace na každou z těch map, která tam vznikla. Protože my jsme vlastně, UFO Afterlight bylo zajímavý v tom, že se odehrává na Marsu a ta planeta se postupně terraformuje. Takže většina těch map měla tři různé varianty. Že byla úplně, když byla ta planeta holá, pak jsme měli variantu číslo 2, kdy se to už trochu pokrylo nějakou zelení základní a pak byla varianta 3, kdy se tady tamté zeleně už bylo hodně. Ale jinak vlastně základ těch levelů byl do jisté míry stejný, ten základní landscape zůstával, akorát se pokrýval čím dál tím víc zelení. Což bylo zajímavé, jako vlastně přidávat tam do těch map existujících, do těch layoutů, které měly zůstat stejný, to znamená na stejném místě byly hory, na stejném místě byly nějaký základny, tak se tam jenom popřidávala tady tahle zeleň a tím se ta hratelnost na těch mapách jednotlivých dost měnila. A taky si vzpomínám, že tehdy, jak jsem přemýšlel nad inspirací nad nějakým z těch landscapeů, tak jsem si vzpomněl, že je známá ta marzovská tvář a chtěli jsme udělat level, který by byl vlastně inspirovaný tou marzovskou tváří, že by ten landscape byl jako ta tvář. Jenomže to moc nefungovalo a nebylo to vlastně herně až tak zajímavý. Ona ta tvář je vlastně jenom taková jako oblá, že jo, dva dílky jako oči a trochu vyřízlá pusa. Tak mě napadlo udělat level podle lidského ucha, že by to byla jako ne celá tvář teda, ale jenom ucho. Ve skutečnosti tenhle level se do té hry dostal a můžete tam najít level, který je inspirovaný lidským uchem. A vytvořilo to docela takový jako zajímavý průchod tím levelem. Myslím, že tam v tom dolíčku, v tom uchu je zrovna základna těch klasických šedých retikulanů, těch šedáků. My jsme tam tehdy potom byli překvapení, jak vlastně ta hra byla pro spoustu lidí hrozně těžká a myslím si, že v týmu málo kdo to byl schopen úplně dohrávat
až než nám přišli testeři, kteří to vlastně zkoušeli a kteří celý prázdniny to hráli, a to byli jediní lidi, kteří naprosto bez problémů dohráli úplně všechno. Pak jim to přišlo ještě nakonec ta hra ve skutečnosti jednoduchá a ten balanc tam byl takovej. Prostě když to někdo hrál dlouho, tak se stal mistrem v té hře a zvládal opravdu i ty nejtěžší situace, které jsme tam měli připravený. Hodně těch map bylo čistě na tom marzovském prostředí, ale byla tam rasa Marťanů a ti Marťani měli takový podzemní zvláštní labyrinty postavený. Vypadalo to skoro, vlastně když jsme to navrhovali, tak jsme si vzali čtverečkovaný papír a bylo to jako když jsme navrhovali jeskyně tehdy do Dračího doupěte a podobně, prostě na čtverečkovém papíře jsme navrhli ten grid a to rozložení prostě tady těch marťanských základen. Bylo to takový, já jsem hrával Dračí doupě, takže jsem si samozřejmě dělal i svoje vlastní mapky a dělání těch marťanských základen mi to hrozně připomnělo. Ale já si vzpomínám, že lidem se ty marťanské základny vůbec nelíbily. Ono to bylo hrozně takový barevný, jako byly tam takový divný, hrozně futuristický věci a vím, že lidem to přišlo spíš odporný, než cokoliv jiného. Ale byla to moc zajímavá práce, moc zajímavá zkušenost. A poté, co UFO vyšlo, tak se v Altaru ještě zhruba v ten stejný čas dokončovali Fish Fillets 2, na kterých jsem pomáhal tedy s nějakým testováním. A potom, když se dělala česká verze těch Fish Fillets 2, tak jsem se dostal i k tomu, že jsem pomáhal stříhat zvuk. Tam pracoval takový malý, myslím, tříčlený, možná čtyřčlený tým. A oni měli právě jeden z těch pokojíků. A když jsme měli my, co se týče toho designu, už velkou část práce na tom UFO hotovou a už se hlavně jenom balancovalo a bugfixovalo, tak byla možnost jim pomoct právě s testováním i těch Fish Fillets. Takže poprosili kohokoliv z týmu, kdo měl čas, aby si Fish Fillets zahrál a napsal případně nějaký report, jak se mu to hrálo, nebo oni to ve skutečnosti, to myslím, bylo i ten gameplay nahrávaný. Takže bylo možnost si takhle zahrát Fish Fillets, nahlásit jim různé chyby, které jsme našli a podobně. Takže na těch Fish Fillets, co se týče toho testování, tak to bylo vlastně paralelně s vývojem toho UFO Afterlight skoro. Ono to Fish Fillets byl dokončený krátce potom, myslím. Ale pak se dělala teda ta česká verze Fish Fillets a my jsme měli UFO Afterlight dokončený a teď byla otázka, co bude dál. Nebyl hnedka další projekt a bylo potřeba ty lidi nějakým způsobem zaměstnat, protože Altar nepatřil taky mezi ty firmy, které by chtěli lidi vyhazovat jen tak. Takže nám hledali práci, no a mě jako takovýmu člověku, který v ten okamžik žádnou práci neměl, tak právě bylo nabídnuto, že bych mohl na tom Fish Fillets pomoct se stříháním zvuku, tak do té české verze. Takže jsem prostě se naučil pracovat tam s nějakým jednoduchým programem na stříhání zvuku a jenom jsem to procházel a odstříhával kusy zvuku. Pak vlastně takhle jsem se teda podílel na té české verzi Fish Fillets a pak tam začal vývoj projektu, který taky nebyl dokončený. Podobně jako Vision to dopadlo s ním, ale dělalo se na něm rok a něco asi. Ale nevím, jestli o něm budu moc nějak mluvit, ale bylo to vlastně pod vedením vlády Chvátila. To byla Valhalla? Jo, to byla Valhalla. Jako o Valhalla už pár lidí tak jako zmiňovalo. No. Já nevím, jestli to je možný teda o tom jako nějak mluvit. No. Dělali jsme na té Valhalle, kdy já jsem tam vlastně jako designer navrhoval nějaký to herní prostředí a nějakou misi jsem tam navrhnul. A samozřejmě v těch malých designových týmech, tak tam člověk nemůže dělat, nebo není tak specializovaný, takže my jsme se tam v rámci toho designového departmentu jsme se tak nějak bavili o všem, takže jsem tam zkoušel navrhovat i nějaké jako jednotky a takové věci. Ale ten projekt, ono za ten rok dostal, jo vlastně já jsem tam pak ještě hodně pracoval přímo na bitvách v té Valhalle, že jsem zrovna bral animace a nějak je konfiguroval do nějakých tabulkách a tak. Jak dlouho ta animace má trvat, co se při ní má stát a podobně. To je velká škoda mimochodem ta Valhalla, protože to byla jedna z nejoriginálnějších her, na kterých já jsem měl možnost dělat. Ona opravdu byla netypická a možná by v dnešní době měla větší úspěch než tehdy. Obzvlášť s tím, že to byla už tehdy dělaná hra na gamepad vlastně, jako strategie koncipovaná na to, aby byla dobře ovladatelná gamepadem, toho moc není a možná by dneska
to mohlo mít větší šanci než tehdy. No. Základní myšlenka, kterou Vláďa měl, že to má být trochu jako bojovka, akorát s armádou. A to levé křídlo představuje vaši levou ruku, pravé křídlo prostě pravou ruku a prostě ten střed nějak jako hruď a ty útoky vyděláte, tak teďka udeřím pravou rukou. Takže pošlete pravé křídlo do útoku a levé křídlo prostě nechám, ať nějako kryje. Takže prostě levému křídlu zadáte rozkaz a všichni ti panděláci tam zvednou štíty nad hlavu a budou se bránit. Jo? A takhle vlastně vymyslet strategii, která je ovladatelná jednoduše na gamepadu a která má připomínat trošku bojovku, ale vlastně neovládáte jednoho člověka, ale ovládáte armádu, což je svým způsobem geniální. No. Já si vzpomínám na jednu věc ještě k UFO Afterlight. Jo. A to je problém hlavně v menších týmech, protože často každý, kdo něco dělá do té hry, ať už je to model prostě, nebo nějaký kus kódu, nebo prostě nějakou funkci, tak samozřejmě mne se hrozně nelíbí, když se rozhodne, že se to katne. A v těch malých týmech, když se ty lidi tak nějak jako všichni znají a všichni jsou kamarádi, tak se snaží tam vlastně za každou cenu všechno, co je hotové, tak nějakým způsobem dostat. A to se zrovna stalo mně, že jsem tak tlačil na jednu věc, která teďka zpětně, když to vidím, tak není pro tu hru přínosná, ale chtěl jsem ho tam, protože jsem na ní dělal, k sobecky jsem si to tam snažil dostat. Tam je vytvořená mise na hráčově hlavní bázi, na té základně, kterou na tom Marzu má, tak je tam, byla vytvořená prostě, bylo vytvořené prostředí a bylo proto vytvořená mise. A to, co vlastně to prostředí jsem dělal já, a já jsem chtěl, aby ta mapa se tam dostala. A ta mapa vlastně, jak byla udělaná, tak jediný možný místo je opravdu ta hráčova báze, která by musela být napadnutá. No a dlouho se přemýšlelo a pak říkali jsme si, že to vykašleme se na to, katneme to, prostě nebude hráčová báze pod útokem. A pak na poslední chvilku, když jsem jako chtěl, aby to tam bylo, tak se tam dodalo teda, že v jeden okamžik, a je to naskriptovaný, je to tam natvrdo, hráčovou bázi napadnou ti mimozemštění. A spousta hráčů na tomhle umřela, protože si toho nevšimla, protože to je jednou jedinkrát za celou hru. Není to v nějaký úplně konkrétní čas, není to nějak signalizovaný. Ano, objeví se tam ta ikonka mise na té hráčové bázi, ale tím, že mu to nikdo nějak neřekne, bylo to přidávané na poslední chvilku. Jo. Takže vlastně tohle je zase okamžik, kdy to hráče se mi podařilo naštvat asi fest tím, že jsem tam takhle prosadil takovou úplně otravnou misi, které spousta lidí přehlídne a potom, když přehlídne hráč a nechá to běžet, tu hru dál a neřeší tu misi, tak potom je konec hry, jo. Jakože zničili hlavní základnu a prohrál s hráči. Takže to vím, že není prostě dobrý za každou cenu tlačit všechno, na čem člověk dělá, aby se do té finální hry dostalo, no. Potom Fish Fillets 2 a potom UFO, tak Altar byl tak nějak pozdřen firmou Bohemia Interactive a ta chtěla, aby co nejvíc lidí pracovalo na jejich projektech Arma, Arma 2, Arma 3. Takže zrovna se začala dělat konkrétně Arma 2, tak jsem v rámci toho pod Altarem vlastně přešel pod Bohemia Interactive a začal jsem tam pracovat s Ivanem Buchtou, který mě vedl, tak jsme začali pracovat na prostředí pro Armu 2. Ten přechod Altaru pod Bohemku byl vlastně pro nás, co jsme byli jako běžní zaměstnanci, tak téměř nezaznamenatelný, jo? Protože to tam probíhaly určitě spousta nějakých jednání v zákulisí, my jsme o nich ani nevěděli. Ve skutečnosti on už v té době Altar spadal pod nějakou hlavičku Idea Games, což byla vlastně firma založená, myslím, Slavomírem Pavlíčkem, která združovala několik firm pod sebou. Byl tam Altar, byl tam Black Element Software, byla tam právě Bohemka. Nicméně, co si budeme povídat, všechny ty Black Element Software, Altar, tak to byly malé firmy. Bohemka oproti tomu byla obrovská a v zásadě se stala dominantní silou v té ideji a myslím si, že já nevím, jak to bylo přesně po té stránce jako právní a tak, jo. Jenom vím, že prostě nakonec vlastně jsme začali všichni dělat na projektech Bohemky, což byl v té době právě Arma 2, na kterou potřebovali co nejvíc lidí a chtěli z toho mít prostě větší projekt, než byla ta Arma 1. Takže já jsem jeden den jsem byl Altar a pak vlastně ten náš projekt, ta Valhalla teda, to se rozhodli, že se v tom pokračové vývoji nebude a že místo toho budeme všichni dělat na Armě 2. Což bylo ale určitě pro mě jako zaměstnance výhodný, protože zase, když vám zruší projekt, tak to většinou dopadá, takže dostanete výpověď a jdete, prostě musíte si dát jinou práci. Tady se to tak nedělo, tady prostě všem těm lidem vlastně dali šanci dělat na tom novém projektu, což byla ta Arma 2 teda. Tam se přemýšlelo
kdo co bude dělat. U grafiků to bylo jasný, ti prostě začali dělat grafiku. Já jsem byl designér a designéry, oni měli vlastní vnížku, ale tím, že jsem dělal i to herní prostředí už na tom UFU a právě i na té Valhalle, tak byla možnost dělat ten environment design nebo prostě toho mapaře s Ivanem Buchtou. Nejprve to pro mě znamenalo, než bych začal přímo dělat mapu, tak jsem dělal nějaký analýzy nebo spíš zadání pro grafiky, jaký mají být rozměry domečků a podobně. Si vzpomínám, že Ivan Buchta měl nakreslený obrázky se spoustou domků rozkreslených a měl tam k tomu možná nějaký fotky aj. A já jsem vlastně měl se na to podívat a grafikům zadávat nějaký přesnější údaj pro ně, to znamená, jak ty baráky mají být velký. To se mi teda popravdě řečeno moc nepovedlo. Já si pak vzpomínám, že jsem se s některýma bavil a že říkali, že ty zadání a ty rozměry, co jsem jim zadával, byly úplně hrozný. A zrovna jeden řekl, že to se nedalo vůbec držet, že to prostě ignoroval a nafoukl ten barák o 20% a pak to teprve vypadalo tak, jak má. Takže ano, podívat se na obrázky a na základě toho odhadovat, jak je to velký, to mi moc nešlo. Ale pak mi Ivan umožnil, ukázal mi, jak se pracuje v tom jejich editoru a umožnil mi vlastně, abych tam zkusil vyskládat si nějakou vesničku. Což jsem udělal a asi se to líbilo dost na to, že mě potom vlastně ze mě udělal takový jako plnohodnotného mapaře. Takže jsem takhle dělal tu mapu a ještě jsem aj nějaký čas, myslím, že to bylo 3 měsíce nebo možná půl roku, jsem dojížděl vlastně do Mníšku 3 dny v týdnu tam dělat přímo v Mníšku, protože to bylo výhodnější pro komunikaci a tam vlastně tam seděl celý ten mapařský tým, takže jsem tam byl nějaký čas takhle s nima. Dělali jsme to tam v Mníšku pod Brdy. Zajímavé místo dělat to, protože to mi dost připomínalo ve skutečnosti tu Reskovu. Jo? Reskova byl taky barák a v Mníšku pod Brdy to byla vilka hezká. To prostě člověk, kdyby dělal hru někde na chatě. Na tom jsem strávil zhruba další rok a půl až 2, kdy jsem teda jako level designer nebo mapař vytvářel to herní prostředí v Armě 2. To mě velmi bavilo. Byť jako Arma není úplně hra, kterou bych si sám zahrál, ale tvorba toho prostředí pro Armu byla strašně zajímavá, protože se tam tvořila velká krajina. Vytvářeli jsme to český vlastně prostředí, protože Černá Rus je inspirovaná Českou republikou nebo částí České republiky kolem Ústí nad Labem. Tak to bylo taková zase zajímavá nová zkušenost dělat vlastně herní prostředí, ne podle toho, jak si to člověk vysní v hlavě, což byl případ toho UFO Afterlight, ale podle toho, jak to vidí na nějakých reálných fotografiích a nějakých reálných datech a snažit se na základě toho vytvořit něco zajímavého. Takže tam jsme pracovali na té Černarusy. A jenom tak ještě k těm mapám, co jsem dělal pro Bohemku, řeknu takovou zajímavost. Já jsem tím trošku, no ne posedlej, ale byl to takový vtípek. Já jsem si tam napsal, z keříku jsem si vyskládal na bok mapy nápis Trpaslík, což je ta moje přezdívka. A to jsem teda udělal do Army 2, potom to samý jsem vyskládal na dno oceánu v Armě 3 na tom řeckém ostrově. A pak, když jsme dělali ještě tu Tanou, to Fiji, tak tam jsem si to rozprostřel, tady ten nápis Trpaslík po horách, tam, že bylo vždycky po jednom písmenku a byla u toho šipečka, kde se najde další písmenko, takže si lidi mohli takhle skládat tu mou přezdívku. No, tak to bylo takové jenom sranda. Arma 2 pak sloužila jako, nebo teda ne Arma 2, ale Černarus jako ta mapa, pak sloužila jako podklad pro DayZ, kde se teda ta mapa musela dost upravit pro potřeby toho DayZ. My jsme na tom dělali chvilku, ale pak tam byl přímo tým, který tu mapu výrazně rozšířil. Myslím, že tam zrovna ten nápis Trpaslík smazali teda. Udělali to teda výrazně větší, takže to byla taková jako inspirace, ale na tom DayZ vlastně kromě nějakého krátkého času jsem vlastně pak nedělal. No. Jenom jsem tam upravoval nějaké lokality, přidávali se tam na základě Ivanových požadavků nějaká zřícenina, se tam přidala nějaký vojenský tábory a tak. No jinak ta mapa, já jsem byl šokovaný, když ta hra vyšla, jak dobře to vypadá. Fakt jsem se po té mapě jen tak probíhal, bez toho, aniž bych tam cokoliv dělal, protože pro mě bylo neuvěřitelné, že jsme... Já jsem byl na to strašně hrdý, jo. Já jsem vlastně takhle dobře zpracovanou mapu v tomhle rozsahu, velikosti, předtím nikdy neviděl, jo. A ta Arma 2, jak tam člověk, jak mu to trvalo prostě hodinu nebo prostě desítky minut dojít z jednoho konce na druhý a projít těma vesnicama a těma městama, které působily strašně autenticky a vypadalo to hrozně dobře, tak tam prostě travička hezká, jo, prostě ty kopce, působilo to strašně, strašně přirozeně a fakt to byl projekt, na který jsem byl, nebo na celý ten výsledek, jsem byl strašně hrdý. No. Samozřejmě jsem si navštěvoval hodně ty městečka, na kterých jsem sám dělal, jo, ale bylo to fenomenální na svou dobu.
Já vlastně jako nevím, víš, co k té Černarusy nějak jako zmínit, protože ona je vlastně inspirovaná tím okolí Ústí nad Labem, ale já jsem tam nikdy nebyl, teda dělali se výlety, dělají se do dneška, protože lidi kvůli Daisy navštěvují tamto okolí a některé ty místa jsou fakt jako jedna ku jedné, ozvlášť když se tam dal nějaký obrovský grafický asset, jako já nevím, třeba ta obrovská železná stodola, tak ta je samozřejmě výrazná, tak tam chodí lidi na výlety do dneška. Já jsem tam teda nikdy nebyl, ale tím, že člověk na to pořád koukal na těch mapách, tak se mi to dost vrylo. Vrlo do paměti, jak to tam vypadá. No. To Ivan nás právě nutil a podívejte se na tady tyhle fotky, na tady tyhle fotky a takhle to udělejte. Takže tam jsme tu inspiraci hodně načerpávali. No. A poté já jsem nějak nevěděl, co bude vlastně s Bohemkou dál, jestli se bude dělat nějaká další arma, nebo jestli se budou dělat čistě jenom vojenské simulátory. A já jsem chtěl dělat na hrách. Dostal jsem nabídku od 2KCheck tehdy, abych šel dělat k ním skriptera na Mafii 2, což mě ta nabídka ve skutečnosti přišla tak lákavá, že jsem neodolal. Bylo to přece jenom po těch menších hrách. I Arma 2 v té době byla spíš menší hrou, tak konečně to byla možnost dělat nějaký velký tříáčkový produkt v obrovském týmu. Tak jsem na tu nabídku kývil, nastoupil jsem do 2KCheck a tam jsem strávil další 2 až 3 roky, kdy jsem vlastně dělal skriptera pro Mafii 2. Ta hra se vyvíjela v té době už asi 6 let snad. Jo. Nebo bylo, už dlouho ve vývoji byla, tam oni prošli spoustou problémů, muselo se předělávat to na jinou generaci konzolí a podobně. A tam si taky vzpomínám, že jsem vlastně musel jako první věc si přečíst design herní od Dana Vávry, což byl ve skutečnosti, nebyl to design, jak já bych si představoval game design, ale byl to vlastně scénář celé té hry. A z toho vlastně všichni čerpali, co vlastně pro tu danou misi mají dělat. To znamená, já jsem dostal zadaný, že budu dělat na misi třeba číslo 11, což teda je pravda, dělal jsem na misi číslo 11. A vlastně pro mě bylo důležitý, co je popsané v tom scénáři, jaký jsou tam rozhovory, co v tom scénáři bylo napsané, kdo se s kým baví a kdo kam jde, ale vlastně nebylo tam definovaný moc, jak proběhne přestřelka, nebo jaký herní prvky tam budou, jestli tam bude nějaký časový limit na to dostat se někam. Tyhle věci byly nechané právě na nás, jako na těch mission scripterech, aby jsme si domysleli, aby jsme na základě toho scénáře a těch rozhovorů a tak udělali vlastně zajímavý celý průběh té mise. Pro mě to byla tohle obrovská škola, protože já jsem se tam vlastně musel naučit skriptovat, takže jsem se musel naučit spoustu nových věcí. Bylo to takový, že člověk dělal na úplně něčem jiným, než na tom obrovském herním prostředí. Nedělal jsem mapu, dělal jsem celou dobu prostě, skoro jsem dělal tu jednu misi z těch 15, tak jsem prostě celou dobu se snažil to dostat do co nejlepšího stavu a vlastně skriptoval jenom vlastně tu jednu misi. No. Což mimochodem teda, je to mise, která má, jednak jsem tam asi zase dal trpaslíka, to se teda přiznám, tam jsou v jeden okamžik dvě auta vedle sebe, tak my jsme dostali možnost v tom skriptu změnit nápisy na značkách těch aut, tak jsem tam napsal na ty dvě auta vedle sebe trpaslík. A je to mise, která má vlastně 3 různé varianty, jak to může skončit, nebo respektive co tam. Tam hráč se má za úkol dostat z domu a vlastně jsou 3 různé způsoby, jak to udělat. Může slézt z balkónu, nebo může se nechat chytit, a nebo může se dokonce mu podařit i úplně proplížit ven, což se myslím moc lidem nepodařilo. Takže je to takový, jako taky jsem si tam dodal jako zajímavou variabilitu, jak tu misi hrát. No. Tam bylo volnosti poměrně dost, jo. Opravdu ten scénář byl tak jako vágní, tam šlo spíš o to, že ty postavy se musí setkat na nějakém místě, tam musí proběhnout dialog a pak se musí přemístit a tam musí proběhnout dialog, ale jaká zábava bude mezi těma dvěma místama, to bylo hodně na těch mission scripterech, aby to vymysleli, no. S těma možnostma, které tam byly. Tam jsem třeba zrovna právě přidal i tu jízdu na čas, což teda je hodně nenáviděný, myslím, že hráči tohle. To je jedna z věcí, ta hra není nutně těžká, ale tohle je jedna z věcí, na kterou i ti lepší hráči s tím měli problém, protože tam je časový limit dojet na to jedno místo do té jedné vily. A viděl jsem spoustu gameplayových videí, které si rád potom pouštím, kdy to lidi fakt na to nadávali. No. Poté se dělali nějaký DLC pro tu Mafii 2, tak tam jsem taky pokračoval v Mission Scriptu.
A pak se začala připravovat Mafie 3, tak tam v rámci preprodukce jsem na tom taky pracoval. Tam už jsem se posunul tady na pozici spíš level designéra, protože ty kreativní věci mě šly přece jenom líp než technické skriptování. Já jsem vypomáhal i s některýma designama jeden čas, než jsme se vrhli na tvorbu nějakých těch misí, tak jsem třeba pomáhal s designem jako policejního chování, než bych ho navrhoval, jenom jsem spíš jako, byl jako dejme tomu junior designer tady v tomhle, že jsem pomáhal to nějakým způsobem konzultovat třeba tu policii. No a pak vlastně, když se začaly připravovat ty mise, tak ten náš tým, co jsme dělali ten mission script, tak se vlastně rozdělil a vytvořili se takový malý strike týmy, kdy ten strike tým měl designéra, to byla moje úloha, a měl nějakého skriptera, jednoho až dva, kteří vlastně ty návrhy skriptovali, a byl tam grafik, který vytvářel to prostředí přímo jako na základě... Designér to nadizajnoval někde, dejme tomu na papír, jo, nebo prostě to nějak nakreslil, a ten grafik to potom vytvářel model vlastně. No a já jsem byl... Těch strike týmů tam bylo pár, myslím, že jsme byli tři, ty strike týmy takhle. Já jsem byl v jednom z nich a vlastně dostal jsem zadaný od herních designérů a narrative designérů, že potřebují nějakou misi, to byl nějaký lom v lomu. Tak já jsem vlastně začal designovat, co by se v tom lomu mohlo dít, jak by tam ten hráč mohl chodit, co by tam mohl dělat, jestli se tam bude plížit, nebo spousta těch věcí byla od toho narrativu zadaná, zrovna to plížení, nebo že se tam s někým potká, že tam je nějaký sniper na jeho straně, který je schopen zabít nepřátelé, to bylo zadaný. Ale vlastně zase jako vymyslet, co se tam bude dít, tam třeba mělo být spousta vagonků a ten hráč na začátku procházet mezi těma vagonkama, jako stealth killovat ty jednotlivý nepřátelé, co tam byli, a když se mu to nepovedlo, tak ten sniper případně zasáhl a někoho z těch nepřátel odstřelil, a pak tam vlastně hráč postupoval a do takové budovy, která, a mimochodem ta budova se totiž modelovala a byla už tak pokročilá, že se tady velká část tohohle levelu nakonec v Mafii 3 skutečně použila. Byl to prostě lom, jo, nějaký jako kvory, a tam zase prostě bylo potřeba vymyslet, jakým způsobem se hráč do toho dostane, a no, takže tam mohl vlézt prostě asi třema různýma vchodama do té hlavní budovy, a potom měl vlastně přijít jeden okamžik, kdy na to nádraží přijel vlak nepřátelský, vlak otevřel ty bočnice, byl tam Maxim kulomet, který to tam začal kropit, a hráč měl za úkol se tam nějakou chvilku bránit, a pak se tam vymýšlel prostě, co by se mohl, jak by to mohlo dál navazovat, jestli jako utíkat a potom nějak to oběhnout. Myslím, že byl úkolem toho hráče nějak ten vlak s tím Maximem oběhnout z druhé strany a potom v quick time event boji porazit toho člověka, který ten Maxim ovládal. Ale tohle už se teda do hry nedostalo, ale to prostředí jako takový, tak to tam v té Mafii 3 skutečně je. To už použili, protože už to bylo vymodelované vlastně, byla tam spousta odvedené práce, tak proč to nepoužít, no. Ale ten design té mise jako takové tady v tomhle prostředí je už teďka v Mafii 3 úplně jiný. V té Mafii 3 je to prostě čistá přestřelka, jo, to je jenom ve skutečnosti ten layout je využitý na zajímavý místo, kterým hráč prochází a všechny postřílí, jo. My jsme tam tehdy do té Mafie 3 chtěli ty mise jako výrazně složitější a možná velkolepější, a možná i to je důvod, možná správnej, že se nakonec rozhodli tady tohle zjednodušit, protože to bylo možná až moc složitý. Jo, já si vzpomínám, že opravdu tam tehdy, jak se ten hráč bránil, tak tam toho bylo nakombinovaného strašně moc. On tam, ten jeho spolubojovník měl být nějak postřelený a ten hráč ho měl jako táhnout a ten spolubojovník měl střílet, jenom a ten hráč ho měl po nějaký jako kolej, něco jako rail shooter, vlastně jenom táhnout a klít ho, pak ho dotáhnout dovnitř a pak měl zdrhat tam nějak po nějakých těch objektech v té kvory, přeskakovat tam nějakou jámu, vyskočit tam na nějaký prostě ty násypky, co tam jsou, a tak prostě předběhnout to, no, prostě bylo to navržený až moc velkolepě, no. Nedivím se, že pro potřeby jednoduchosti tady tyhle věci se nahradily prostě normální přestřelkou, no. Samozřejmě Mafia 3 měla mít i spoustu městských jako misí, jenom ve městě něco dělat, s někým se potkat, tak na tom jsem taky pracoval, nějaký designy jsme dělali, ale myslím si, že to všechno skončilo někde na podlaze střižny nevyužili to. Tak vlastně se ten vývoj postupně víc a víc přesouval do Ameriky, protože v té době to vypadalo nejdřív, že to budeme dělat v Brně, ale tak nějak postupem času se rozhodli, že to přesunou do toho hangáru 13. Takže moje pozice byla zrušena a já jsem si hledal novou práci a samozřejmě první, co jsem zkusil, byla opět Bohemia Interactive. Měl jsem na tu firmu dobré zkušenosti, dobré vzpomínky.
A tehdy se začala dělat Arma 3, nebo dělala se už nějaký čas Arma 3, tak mě vzali zpátky a mohl jsem se vrátit vlastně mezi lidi, který jsem znal. Vrátili jsme se zpátky do těch míst na Reskové, kde tehdy ještě byl vlastně Altar a kde pořád Bohemia Interactive pokračovala v té tvorbě her tady v Brně. Takže jsem se vrátil po těch 3 letech zpátky tady na to místo, kde jsem vlastně s herním s tvorbou začínal. Ivan byl v té době v pozici, kdy už ty mapy jako takový moc netvořil, ale byl, a teď nevím, teď nejsi kecar, jestli byl hlavní designer, nebo já nevím přesně jako jeho zařazení v tom týmu, ale on nebyl ten, kdo mě přímo nabíral, to byl Martin Pezlár, který byl jako lead tady toho departmentu, co vytváří ty mapy, a Ivan byl tam na pozici nějakého konzultanta nebo něčeho takového. Takže Martin Pezlár mě tehdy teda přijal, byť jsem teda byl nervózní, jestli projdu zkouškou, protože mě nechali udělat nějaký jako takovou malou scénku v té Armě trojce, a je fakt, že za ty 3-4 roky, co jsem to nedělal, tak jsem byl dost jako takovej zrezlej, že se mi to úplně nepovedlo, ale jo, vzali mě teda. Takže jsem tam začal dělat. A ta hra, ona už taky nějaký čas byla ve vývoji, ale tehdy Arma 3 se přemýšlelo, že by byla nějak postapokalyptická hra. A to se úplně nelíbilo a rozhodli se, že to změní teda na tu reálnou, byť to byla budoucnost, to byl nějaký rok 2030, ale že to nebude postapo, jo. Takže hodně těch lokalit na té mapě, na tom Lemnosu, bylo navržených takovým tom postapokalyptickým stylu, že tam byly prostě krátery a podobně, a to se muselo vyhodit a předělávat. Navíc ten Lemnos byl tehdy zaplněný nějakýma objektama asi z 1/3, nebo možná ani to ne, jo. A my jsme museli teda dodělat zbytek toho ostrova. Zase tam bylo zajímavé, že on byl oproti reálnému Lemnosu, byla to inspirace, jo? Ta naší hře se jmenuje teda Altis, velikost byla o 20% menší vlastně, takže že ten Lemnos reálný je o 20% větší. Takže když jsme třeba měli tam nějaký městečko a chtěli jsme se jim inspirovat a udělat tam něco podobného tomu reálnému městečku, tak to vlastně moc nešlo, protože já jsem si do té scény přetáhl, my jsme tam měli satelitní mapu vlastně, a podle té jsme mohli se trochu inspirovat a skládat ty objekty podle ní. Jenomže člověk tam vložil jeden kostel a zjistil, že má 2/3 městečka zaplásnutý tím jedním kostelem. Takže vlastně, aby jsme tam vytvořili nějakou autentickou vesnici nebo městečko kolem toho, tak jsme si to museli vymýšlet, jo, chtě nechtě. My jsme se inspirovali třeba tom, že ano, v téhle vesnici je kostel. Ale to bylo tak všechno. Nebo tady bylo prostě náměstí a tady byla továrna. Ale to, co jsme postavili mimo to, nebo mezi tím, tak to bylo úplně vlastně vymyšlený z hlavy. Jo. Tehdy došlo k tomu, že 2 naši kolegové byli vlastně zatčení v Řecku. A k tomu se nějak vyjadřovat nebudu, ale určitě to tehdy pro nás znamenalo dost, protože najednou vlastně 2 lidi, se kterými jsem poměrně blízce spolupracoval, jeden z nich vedoucí, druhý z nich vlastně na pozici takového, jak to říct, otce celé myšlenky, nebo konzultanta, který nám vlastně říkal a schvaloval každou lokalitu, kterou jsme udělali, tak tam nebyli. Tak jsme dost věcí museli se bez nich obejít. Hodně tehdy došlo ke změnám, že se například ten ostrov, a to bylo i na základě feedbacku, on byl hodně bez vegetace a rozhodlo se, že to takhle nebude, že se to nikomu vlastně nelíbí, protože když na tom ostrově nebo na té mapě nejsou lesy, tak to není tak zajímavý. Takže jsme ten ostrov například hodně zalesňovali tehdy. 2/3 toho ostrova dostali nějaký větší místa s lesem, který tam v reálu vůbec nejsou třeba. Takže to jsme si tam tak nějak jako za té jejich nepřítomnosti začali ten ostrov takhle na základě feedbacku trochu proměňovat. Vydala se Arma 3. Lidi byli nadšení z toho, jak je ta mapa obrovská, což byla 30x30 km, plus ještě jeden menší ostrov k tomu. No a rozhodlo se, že bude se dělat velký DLCčko, nejenom nějaké menší prostě s nějakýma novýma vozidlama, tak, ale že se udělá opravdu velké DLC a že se udělá na novém ostrově. A tehdy se přemýšlelo, co to bude, protože bylo jasný, že bude nový ostrov, ale nevěděli jsme, do jakého prostředí se podíváme. A byli tam, každý z nás, co jsme pracovali v tom týmu, jsme vypracovali vlastně jednu variantu, která mohla nastat, nebo kterou bychom mohli zpracovat. Já jsem dělal ostrov, který byl inspirovaný Austrálií, takže takový jako suší krajina trochu, buš a podobně.
kolega Petr Sedláček, tak ten dělal ostrov, který byl inspirovaný Norskem, takže zase prostě severský prostředí a podobně. A právě Martin Pezlar dělal Pacifik, nějaký takový ostrůvek, Fiji, Palmy a podobně. A ukázalo se to týmu a nechalo se tým hlasovat vlastně, který z těchto ostrovů se jim líbí nejvíc, kde by bylo pro ně nejzajímavější dělat to DLCčko. Vyhrál Pacifik, myslím si, že docela přesvědčivě. Lidem to přišlo zajímavý, protože přece jenom ta buš a podobně to nebylo až tak zajímavý a hodně to připomínalo Altis, tou suchostí a tak. Severský prostředí zas trošku připomínalo ten předchozí Černarus, protože tam byly zase takový ty podobný typy lesů a tak. A ten Pacifik byl prostě něco úplně jiného, něco, co Arma nikdy nedělala. Tak jsme se rozhodli, že půjdeme touhle cestou. Hledali jsme nějaký čas inspiraci, které reálné prostředí udělat, ale nakonec jsme se rozhodli, že to uděláme po svým a že se jenom inspirujeme nějakým ostrovem, ale vlastně to, co se na něm děje, si se slepíme tak nějak jako ze zajímavých míst okolo. A takže se vybral jako základní layout ostrov na Fiji, který se jmenuje, myslím, Ovalu, který je významný tím, že uprostřed je vulkán. Nicméně celý to okolí jsme si doskládali z jiných ostrovů a z jiných míst, které jsme našli různě po Pacifiku, takže jsou tam další ostrůvky a ještě i ta satelitní mapa, tak jsme ji vlastně tu texturu vlastně povrchu, tak jsme kompletně ve Photoshopu sestříhali z různých prostě míst z okolí. Dali jsme tam různé farmičky, různé ty pole s cukrovou třtinou a podobně, takže to jsme si tak nějak jako vymysleli ten layout, ještě jsme tam měli takový designový sedánky, kdy jsme zapichávali do té mapy, kde by mohl být různý průmysl, jsme si řekli, že tady by mohla být továrna na cukrovou třtinu, tím pádem okolo pole s cukrovou třtinou, tady by mohl být třeba jako hlavní průmysl rybolov, tady by mohla být elektrárna a tak jsme si ty ostrovy nějak jako zaplnili těma zajímavýma místama a to dalo taky vlastně ráz té krajině potom. No a dostali jsme i možnost teda letět s Petrem Sedláčkem na Fiji, se podívat, jak to tam vypadá, nabrat inspiraci, což je pro tvůrce, který se tím prostředím inspirovat, strašně cený. My jsme tam jezdili v autě, ten ostrov je tak malej, že vlastně tam dá se to projet za 3 dny dokola, ale my jsme se zastavovali hodně, takže to bylo delší. Skoro nikdo tam nejezdí. Jezdí se na levé straně a řídil jsem to já, což jako člověk, který má sice řidičák, ale od té doby vlastně jsem nikdy neřídil, protože řízení nesnáším. Tak zrovna na tom Fiji se to dalo, protože tam je tak malý provoz opravdu, že člověk celý den nepotkal auto třeba, nebo jedno. Jo. Takže to bylo úplně hrozně pohodlný i pro mě. No a chodili jsme tam vlastně třeba, šli jsme po vesnici a dívali jsme se. Co tam je na těch zahrádkách, co tam mají za objekty, aby jsme si napsali, který vlastně objekty chceme, aby nám potom grafici udělali. Takže jsme tam viděli, že prostě každá zahrádka tam měla prostě stojan s barelem s vodou, jo. Nebo jsme viděli, že každá druhá zahrádka měla prostě sprchu na té zahrádce. Jo, takhle jsme si jenom dělali čárky, co tam vidíme za ty objekty, často jak vlastně potom až budeme ty zahrádky a dvorky stavět, aby jsme věděli, co se tam tak vyskytuje, jak to vypadá přirozeně. No a samozřejmě projít se džunglí. My jsme třeba, to je zajímavé, že na té Tanoe, jak je všechny ty hry, co Bohemka dělá a ty ostrovy jsou inspirovaný fakt, jsou hodně braný podle reality. Jo? Jsou tam opravdu reální stromy a podobně. Tak na to na zjistit, jaký stromy rostou v té džungli a co to je za druh stromu, to pro nás bylo téměř nemožný. Já jsem to tehdy vytvářel obrovskou designovou stránku, kde jsem si fakt jako z různých fotodokumentací a i z toho, jak jsme tam byli, snažil sepsat, co tam je vlastně za stromy a jak by to mohlo vypadat. A pak jsme si řekli, kašlem na to. Prostě uděláme ten nejtypičtější strom, který tam dáme do té hry. Bude nějaký myšmaš prostě asi z 3 různých stromů. Ještě jsme na to přidali liány a vypadalo to uvěřitelně, ale není to žádný konkrétní strom. Jo? Prostě my jsme si vlastně vymysleli strom, kterým jsme zaplnili 80% toho ostrova. Je velká. A pak mě tam hodně bavila část hry, kterou jsme začali dělat jenom, udělali jsme to jenom na Tanoe, nevím, jak to bylo potom na dalších bohemkářských mapách, ale určitě to takhle moc nebylo na těch Černarusích ani na Altisu, že jsme si do těch lesů a do těch džunglí řekli, že tam uděláme pěšinky a kolem těch pěšinek to fakt vyhezkáme. Takže my jsme, a to jsem si fakt užíval, to jsem strávil tím prostě rok, že jsme si natahali, nebo půl roku, že jsme si natahali skrz ty lesy jako návrhy, kdyby takhle mohli různě vést pěšinky. A podél těch pěšinek já jsem pak vlastně šel a celý ten les, který byl z velké části udělaný nějakým generátorem, tak jsem vlastně ručně vyměňoval tam ty stromy a samozřejmě nešel jsem jenom těch 5 metrů kolem pěšinky, ale třeba 50 metrů šíře kolem té pěšinky, tak jsem tam fakt ručně doskládal ten les a ty pěšinky takhle různě vedl a přes nějaký, nebo pod nějakýma kmenama stromů spadlýma, prostě jsem takhle
každý metr té pěšinky jsem si takhle doheskal. Takže tam je prostě na té tánové 50 pěšinek, stovky pěšinek a jde to vždycky kolem nějakých zajímavých ruin nebo kolem nějakého spadlého letadla z druhé světové války a podobně. Takže jsme takhle dělali na armě 3. No a já jsem vlastně v Bohemce po tom návratu strávil dalších 9 let, skoro 10. Dělali jsme tam ještě Argo, což byl takový menší projektík. Tam bylo pro mě nejzajímavější ani ne tak Argo samotný jako hra, ale to, že se tam zpracovával Malden, což je ostrov, který byl kdysi dávno snad ještě v Operation Flashpointu. A na tom jsem teda s tím týmem právě taky dělal. A to jsem tehdy dostal, to jsem nevěděl vlastně, když jsem to ještě vytvářel, ale taková čest to je, že Marek Španěl tam snad kdysi měl nějakou velkou skálu v nějaké zátočině. A já jsem dostal možnost, nebo bylo mi zadaný tady prostě dělat na téhle části mapy a tam zrovna byla tady tahleta, tak jsem tam vyskládal nějakou tu vysokou skálu, až pak jsem se dozvěděl, že to je snad místo, který kdysi dělal i Marek Španěl, že tam ho nějak takhle zpracoval. Ale nevím, jestli to je opravdu pravda, nebo jak je to přesně, nějak takhle mi to bylo řečeno. Takže tam ten Malden, to je ve skutečnosti, tam mě to bavilo taky dost, protože ten ostrov není zas tak rozsáhlej a tím pádem každému tomu místu se dá mnohem větší péče a i do většího detailu, což mi teď jako ze zpětného pohledu třeba připadá trošku škoda na tom Altisu, který je prostě v té velikosti je tak obrovský, že tam těch detailů bylo tam hodně, ale nebylo v lidských silách ho zpracovat tak detailně, jako pak právě třeba ten Malden. No. Proto Argo se vytvářely jednotlivé takové malé arény pro ty game mody, které Argo mělo, což bylo jako Raid, Clash a tak. A já jsem pro jeden z těch game modů tam vytvořil jednu takovou malou arénku kolem takového rádiového vysílače. A tam tehdy byl pozvaný nějaký konzultant z Francie, který se na to měl podívat a nějakým způsobem jako ohodnotit ten level design. Tak vím, že bylo zajímavé, kolik jako docela dobrých postřehů k té mapě měl, jak to hodnotil, řekl, že tady by bylo dobrý přidat tohle. A byl to takový prostě nějaký borec, který dělal na asi víc projektech a byl to asi nějaký zkušenější prostě level designer, tak dával vlastně feedback na mapu, kterou jsem takhle dělal pro Argo tehdy. Potom jsme dělali asi 3-4 roky Vigor, free to play, střílečku, která stále je živá, doufám, že se týmu daří a že se splatí ty náklady na jeho tvorbu. Tam jsme se inspirovali Norskem, takže tam zase byla taková ta inspirace tou reálnou předlohou. A udělali jsme tam teda spoustu map. Vigor měl původně vycházet z Arga. Počítali jsme s tím, že budeme dělat stejný mody, které byly v tom Argu, zase Raid, Clash. A oni ty mody měli svoje pravidla. Jo? Raid byl útočení na nějakou malou uzavřenou lokalitu v podstatě. Clash byl zase poměrně obrovský. Tam se bojovalo třeba o celou vesnici a postupně se dobývaly jednotlivý checkpointy v té vesnici. Takže tohle bylo trošku problém, protože rozměrově ty mody byly vlastně úplně jiný. A počítali jsme s tím, že nemůžeme vytvořit jeden velký svět v Unrealu a tak, jak to bylo na Maldenu, a ty mody na ten svět zasadit, ale že každý ten mod bude muset mít svou vlastní mapu. No, že teďka samozřejmě jedna mapa měla být prostě poměrně malá pro ten raid, to mohlo být 100 na 100 metrů, a druhá měla být poměrně obrovská, jako pro ten clash, to byly třeba 4 na 4 kilometry. Takže poradit si s tímhle byl trochu problém. Pro ten raid třeba, to jsme tam měli navržený pár takových levilků, jeden z nich byl třeba nějaký maják, okolo toho nějaká usedlost, a ti hráči měli útočit na tohle. Pro clash jsme tam měli opravdu navržený třeba celý město. Jo. Nicméně pak se začalo nad tím Vigorem přemýšlet trochu jinak. Argo, nebo že bychom předělávali Argo do Vigoru, to se pustilo z hlavy a přišlo se s nápadem nějakého většího persistentního onlineového světa, kdy hráči měli procházet ty jednotlivé mapy a tam se na těch mapách mohli tam být sami, nebo se tam mohli potkat s nějakýma dalšíma hráčama, a těch map tam mělo být asi 30 třeba, jo, nebo 40 takovýchhle map, který má ten hráč mohl si do nich lognout, projít si to, a pak třeba na druhém konci toho mapu byl exit, kterým tu mapu opustil a přešel do nějaké další mapy, která byla vedle toho. No a vymyslelo se, že by tam mohly být dvě frakce, jako NATO a Varšavský pakt, a mezi tím takový ti nezařazení hráči, kteří by pobíhali jako takový scavengeri v podstatě a snažili se tady v tom konfliktu přežít. A jako jedna z prvních map byl právě úkol teda vytvořit, nebo z prvních úkolů bylo vytvořit nějakou mapu, na níž bychom si oskoušeli tu hratelnost. Takže jsme vytvořili takovou prostě norskou nějakou, a bylo teda jasný, že to bude v Norsku, tak jsme vytvořili nějakou takovou mapu, která byla ale hrozně taková generická. Dokonce ta mapa se snad jmenovala Generic Zero One. Jo. Vím, že právě jsem se na tu mapu snažil dát všechno možné, jenom aby tam byly nějaký point of interesty. Jo. Ona měla asi 2 na 2 kilometry a bylo to strašlivě přeplácený. Já jsem tam na jedno místo dal dolmen,
100 metrů od toho dolmenu byl důl, dalších 100 metrů tam byla vesnice, dalších 100 metrů nějaký jezírko. Prostě přeplácaná hromadou nápadů a myšlenek, takže to nebylo asi pro nás zvyklý z army úplně okula hodící, ale prostě potřeboval jsem to, aby tam byly nějaký místa a hráči se mohli o ty místa rvát a bojovat o ně. No. Takže to, tam, to byl ten důvod, proč tam těch point of interestů bylo tolik. A vlastně jsme tady zkoušeli nějakou hratelnost. A nakonec úplně jako takový zoufalý už tak, protože to moc nefungovalo, nikoho to moc nebavilo, tak jsme si řekli, tak hodíme tam airdrop, jo, prostě někam spadne nějaká krabice jako z letadla a úkolem hráčů bude bojovat o tu krabici. No a vydá airdrop, to je to hlavní, co pak vlastně zůstalo ve Vigoru a o čem celý Vigor je z velké části, je boj o tady ten airdrop. Jsme to vyzkoušeli, nějak to fungovalo, nemyslím si, že to bylo úplně samonosný, jako že by se nad okolo toho celá hra dala postavit, ale Vigor vlastně okolo toho nakonec vznikl. No. Tím se aj ujasnilo, že nebudeme mít nějaký postupem času, že nebudeme mít nějakých těch 30 map na nějakým tom persistentním světě, kterýma se dá postupně procházet, to se všechno vyhodilo a rozhodlo se, že se to udělá teda prostě, že hráč bude mít nějaký ten přístřešek a bude chodit do jednotlivých map bojovat o ten airdrop. Takže takhle jsme pak začali vlastně tvořit mapy. Některé byly opět založené podle reálných míst. Je tam třeba mapa Victorsten Station, která je podle nějakého reálného místa, kde bylo nějaký jezírko. A to je vloženě jako vede vlakový kole a je tam nějaký jezírko a ta mapa se téměř, jako aspoň ten základní layout, téměř jedna ku jedné převzal, ale velká část těch map pak byla vymýšlená úplně prostě, koho napadlo co, tak to tam dal. A vždycky nám to teda musel ještě ty mapy schvalovat. Za začátku Ivan i art director Monte, ale postupem času už nás nechali, ať si děláme ty mapy po svojem. A je pravda, že tady z těch prezentací jim jsem byl taky vždycky nervózní, protože jim se permanentně na tom něco nelíbilo. A my jsme tam donesli nějakou mapu a oni nám řekli, no tohle je ošklivý, tohle tam nechceme, tohle je nuda. Jako poznámky to byly určitě dobré a správné, ale vím, že mě to teda nepřidávalo na radosti vůbec. My jsme měli připravených několik map, ale bylo dost času připravovat i další. Samozřejmě ne je úplně dotáhnout do konce, ale aspoň připravit nějaký ten základní layout. Jo. Když jsme odcházeli, tak jsem se snažil, aby aspoň co nejvíc té práce bylo připravený pro ten tým, aby se s ní mohli vycházet do budoucna. Takže vlastně jsme tam předpřipravili nějaké mapy a teďka jenom s napětím vždycky sledujeme, když nějaká mapa ještě vyjde, což teďka třeba vyšla mapa, na které jsem právě ještě dělal. Kolega taky tu mapu vydali vlastně před cca půl rokem. Takže jsme jim tam připravili nějaký ty prostředí, ze kterých by mohli vycházet. Ale to zase nechci úplně tady říkat, co je tam ještě případně připravený, takže to si radši nechám pro sebe. Teďka, když teda už se zmínil to, že už jste odcházeli, tak jak třeba pro tebe probíhalo tady to, že jste se rozhodli, že... Hele, já jsem, pro mě to bylo těžký, jo, protože já jsem v Bohemce byl spokojený v podstatě. Tam jediný problém můj byl ten, že jsem tam byl fakt už dlouho, byl to kolem toho 10. roku zase. A já jsem viděl, opět jako, když jsem odcházel z Bohemky do 2K, tak jsem měl trošku obavu z toho, co bude vlastně moje další práce v té firmě. A mně osobně přišlo, že by jsem postupně přešel na armu, ale to už by byla vlastně třetí arma, na které bych dělal. A když přišla možnost dělat vlastně úplně jinou hru a žánr, který mám osobně rád, protože já mám radši strategie nebo RPGčka, tak jsem se rozhodl té možnosti využít. Navíc já teda nejsem úplně člověk, který by rád chodil na pohovory, nebo který by jednoduše měnil práce, ale tohle bylo takový, že vlastně se tam tehdy dohodlo víc lidí a ta možnost vlastně byla taková bezbolestná, aby se dalo říct. Jo. Že vlastně jsme věděli, že tam je těch lidí, který ten nový tým založí docela dost a že vznikne, že se bude dělat na hře, kterou vlastně všichni chceme dělat. To bylo pro mě vlastně největším lákadlem, protože jsem chtěl po delší době zase dělat real-timeovou strategii. A vlastně tak se trochu kruh uzavírá, protože pokud pominu Comanche, který jsme tady dělali teda rok, nebo půl roku jenom jako dokončovali, tak vlastně ten náš projekt je z velké části real-timeová strategie a jestli to nějakou hru připomíná úplně ze všeho nejvíc, tak je to právě ta série UFO a UFO Afterlight. Takže to byl takový zajímavý osud, že jsem se vlastně vrátil tady k tomuhle a zase dělám něco podobného tomu mému prvnímu projektu.
což je to nějaký asi 10. a 11. hra, na které dělám, možná 12. nevím teďka přesně. Každý studio měl svůj engine a vy vlastně v Altaru jste měli nějaký, potom v Bohemce jste měli ten jejich Real Virtuality nebo něco. Mm-hmm. Teď je to Unreal. 2K zase mělo ten svůj LS3D nebo jak mm-hmm. to mělo. A tak jestli můžeš třeba říct, jaké pro tebe bylo vlastně, jak si furt měnil pozice, tak furt se přeučovat na nový engine. Bylo to tady to přeučování na nový engine bylo vlastně dost šílený, jo, protože jasně, UFO používalo jejich vlastní engine, který vlastně to bylo jenom proto UFO, to byla malá věc a jak jsem říkal, tam byly s tím různá úskalí právě v tom, jak se posouvaly ty objekty, tam neexistovalo, že by si člověk vzal objekt a ho přetáhl někam do scény. Takže tam ta práce s tím byla dost těžkopádná. Arma 2, pak jsme teda měli, to musím zmínit, protože na Valhalu byl navržený tam vlastně velkou část toho vývoje, spolklo vytváření vlastního engineu na tvorbu toho herního prostředí. A ten byl hodně pokročilej. Jestli na tu Valhalu vzniklo něco, co by se dalo používat, když to asi už je teď pozdě, ale tehdy, co by se dalo používat i na další projekty, tak to byl právě ten engine na tu tvorbu herního prostředí. Tam se dali dělat dobré věci a to byl obrovský skok oproti tomu UFU. To jsem byl nadšený, protože najednou se s tím dali právě dělat tady to vtahování do scény, ten terén se tam dal modelovat a tak. To bylo hodně silný. Pak se na té Armě 2, tak tam se používal editor, který se jmenuje Visitor. A nad tím byla nadstavba a ta se jmenovala Bulldozer. A to je taková zajímavá věc, že my jsme vlastně, Visitor byl čistě 2D, tam to člověk viděl tu scénu jako topograficky z vrchu. A v té době se vlastně všechny ty scény daly editovat jenom tady v tomhle Visitoru. Takže když jsem chtěl vyskládat nějaký dvorek, tak jsem si tam umístil dům a viděl jsem tam prostě ten obdélník toho domu. Když jsem si chtěl vyskládat ploty, tak jsem si tam takhle natahal prostě zase jenom takový ty obdélníčky těch plotů. Když jsem si tam chtěl dát keř, tak jsem si tam dal keř. Ale neviděl jsem, jak to vypadá vlastně z toho 3D pohledu, z toho, ze kterého to hráč hraje. A to se dalo jenom v tom Bulldozeru, který, když se člověk pustil, tak tam teda viděl tu 3D scénu, ale v tom se nedalo editovat. Takže já jsem tam nemohl v té době vložit nový objekt, který by se objevil přímo v tom Bulldozeru. Nevím, jestli to možná šlo trochu posunout, ale nějak hrozně těžkopádně. V podstatě 99% práce jsem dělal v tom Visitoru. Takže to bylo jenom o tom něco vyskládat, 2 hodiny skládat a pak se teprve v Bulldozeru rozhlídnout, jak ta scenérie vlastně vypadá. A ještě na tom bylo vtipný, že ten Bulldozer, on byl nezbytný teda pro tu práci, ale pouštěl se asi 30 minut. A to byla 30 minut, když, nebo potom i ke konci, když už ta mapa byla velká, tak ještě díl, jo, to se pouštělo třeba 15 minut nebo i hodinu. To bylo nezbytný pro práci a to byla 15 minut, kdy člověk prostě nevěděl, co dělat, jo. Tak to si mohl jít na internet, prokrastinovat nebo něco takového, nebo prostě nechat to pouštět a jít si na kafe a každý den takhle prostě já jsem přišel do práce a věděl jsem, že mě čeká teďka 15 minut pouštění Bulldozeru. Tak nebudu lhát, ano, využil jsem ten čas, dokoukal jsem Bratrstvo neohrožených v té době, protože prostě co tu 15 minut člověk mohl jinýho dělat, no. Takže to byl engine na Armě 2, potom jsem šel teda do toho 2K, tam se používal ten jejich, ale jako mission scripter já jsem s ním pracoval úplně minimálně. Jo. Já jsem v tom engineu vlastně jenom umisťoval waypointy a nějaký array, ale nerozmisťoval jsem objekty, takže o něm po téhle stránce, jak se s ním pracovalo, co se týče umisťování objektů, moc nevím. Každopádně 2K to herní prostředí vytvářelo celý v Maxu, myslím, bo většinu věcí se vytvořila v Maxu, takže to byl model a potom ten engine jim umožňoval tam jenom dodat právě tady ty nějaký detailíky, občas tam dali dát nějaký odpadky nebo nějaký koše, nebo prostě se tam dali přiřazovat objektům covery, anebo se tam právě dávali tady ty waypointy, ty array, které byly důležitý pro ty mise. Ale jinak, co se týče práce v něm, tak tomu moc, do toho jsem nikdy moc neprokoukl. Já jsem vlastně skriptoval v Lua, jo. Takže v Notepadu jsem měl otevřený Notepad a psal jsem si textíky. Pak jsem se vrátil do té Bohemky na Armu 3 a tam už mezi tím doba pokročila, takže pořád byl Visitor a Bulldozer, ale tentokrát už se pracovalo v 99% v Bulldozeru, protože už do něho šli vkládat objekty, už se tam dalo to jednoduše posouvat, takže to byl obrovský skok kupředu a to už naopak Visitor byl téměř, to bylo jenom na nějaký nastavování a tak a ten Bulldozer, to 3D vlastně, tak bylo ten hlavní místo, kde se pracovalo. Což bylo dobrý, teďka vzniká nový engine, ale na tom já jsem nepracoval už v Bohemce, protože my jsme dostali možnost pracovat na Unrealu. Nevidím do toho, od koho to rozhodnutí padlo, jo. Ale každopádně
pro nás to byla, my jsme byli postaveni před hotovou věc a bylo nám řečeno, že Vigor jako takovej bude teda na Unrealu. Což pro nás znamenalo hodně nových věcí se naučit. A tak já jsem za tu možnost samozřejmě rád. A mě to, jako, z mýho pohledu to bylo, že třeba ten Infusion ještě nebyl fakt ve stavu, kdyby byl připravený, aby jsme na to mohli dělat, jo, celou tu hru. Možná už byl, možná by to na Vigor stačilo, ale fakt do těchto technikálí nevidím. No. Takže nás prostě postavili před to, že budeme dělat Vigor na Unrealu. Samozřejmě debatovalo se, jestli třeba ani ne na nějakým jiným, třeba na Unity, na CryEngine, ale přišlo mi, že to rozhodnutí pro ten Unreal bylo poměrně jednoznačný. Takže jsme začali dělat na Unrealu, naučili jsme se s ním nějak pracovat, opět jsme samozřejmě měli spoustu problémů, protože jsme narazili na věci, které by nás nenapadly, ale bylo to 4 roky, nebo jak dlouho ten vývoj trval, učení se, zkoušení a nějak jako, myslím si, že jsme to docela dobře zvládli. Ano, a zároveň samozřejmě v tom podobném čase nám k nám jezdili vždycky do Brna ukazovat nám pokroky na Infusionu, protože se počítalo s tím, že až se Vigor dokončí, takže budeme pracovat na dalších projektech Bohemky, jako třeba Reforger a tak dál, který už budou na tom bohemkářském Infusionu, protože je fakt, že Unreal by měl asi problém. Já nevidím tolik do těch technických detailů, ale dovedu si představit, že by měl velký problém zpracovat ty obrovské světy tak, jak to Bohemka potřebuje. A takže tam bylo jasný, že prostě další projekt bude zase na Infusionu. No. A ten se teda postupně vyvíjel a vždycky nám to přijeli odprezentovat, co tam je novýho. A my, kteří už jsme znali Unreal, tak jsme jim dávali takové vstupy, jako, že tohle byste mohli udělat jako v Unrealu a tohle byste mohli udělat jako v Unrealu. No, tak je pravda, že ta práce přímo v tom Unrealu je asi nejpohodlnější ze všech těch engineů, na kterých jsem kdy dělal. Byť jasně, Unreal by asi neuměl udělat tak dobře to, co uměl ten engine Arma 3, protože Arma 3 dělala 15x15 km prostředí, nebo i 30x30, když to v Unrealu si takovouhle velkou mapu nedovedu představit. Tam by se asi by to šlo, ale museli by se tam dělat nějaký ústupky, nebo prostě aspoň na Unrealu 4 teda. Na Unrealu 5 už možná, jo, to nevím, to se k tomu snad brzy dostaneme. OK, a teď, když teda mluvíš o těch enginech, tak jaký je třeba rozdíl na tom Unrealu dělat Vigora, jako third person střílečku, a jaký je rozdíl tam dělat strategii? To je obrovský. My jsme dělali na Unrealu střílečku a mysleli jsme si, dobrý, umíme Unreal, tak to je v pohodě, ale dělat strategii je něco úplně jiného, protože jak ten člověk se na tu scénu dívá, ne prostě z pohledu očí, ale z vrchu, tak musí začít přemýšlet na spoustu úplně jiných věcí. Nám trvalo prostě týdny, když jsme zkoušeli různý vůbec nastavení kamery, jo? Pod jakým úhlem ta kamera to bude snímat. Třeba když jsme stavili scénu, tak mu musíme brát tady u té strategie v potaz, aby hráč, pokud možno z toho defaultního úhlu kamery, který mu nastavíme na začátku té mise, tak aby, aniž by musel tou kamerou rotovat, všechno viděl. Takže třeba i za objekty a podobně. Takže musíme přemýšlet nad tím, když stavíme město a jsou tam nějaké ulice, tak aby ideálně ty domy, které zavazí tomu výhledu kamery, byly ty nižší a na protější právě straně ulice byly, tam můžou být ty vysoký. Jo. Jsou to věci, nad kterýma člověk nikdy ho nenapadlo, že bude uvažovat, ale u té strategie to je nutný. Nebo třeba když děláme les, jo. Ve Vigoru bych si vyskládal stromečky tak nějak hezky, aby to oku ladilo. A nemusel bych přemýšlet nad tím, že hráč taky musí vidět mezi ty stromy a musí být schopen tam nějak ty svoje jednotky ovládat. Takže my tady třeba hustý les, to je pro nás vlastně stěna, jo? Neprůchodná hranice, ale když chceme, aby ten hráč měl pocit, že jde skrz les, tak musíme tam nějak ty stromy naskládat, aby to bylo dostatečně hustý, aby to bylo uvěřitelné, že je to les, ale zároveň dostatečně řídký na to, aby hráč ty svoje jednotky pořád viděl. Takže je to jako není to úplně jednoduchý najít ten správný balans mezi tímhle. Plus samozřejmě řešíme spoustu věcí, jako je ten fog of war a podobně, které nejsou pro střílečky běžný, to se tam nepoužívá, ale my to používáme, takže tady nastavujeme, který objekty vlastně blokujou to vidění hráče a přes který je bez problémů vidět. Jo? Když je to kupka sena, tak necháme hráče, ať vidí klidně za ní, ale když je to prostě velký barák, tak musíme mu prostě znemožnit za to vidět, takže tohle musíme pořád nastavovat. Takže je to dost. A další věc, to je taky kapitola sama o sobě, jakákoliv vertikalita. To je velice populární v level designu. Všichni se snaží dělat levely, aby byly co nejvíc vertikální, aby se prostě dalo chodit po žebříkách nahoru, na nějaký ochůzky a podobně. Ale ve strategiích tohle moc nefunguje, protože když to hráč vidí z vrchu,
tak je pro něho některá vertikalita je špatně čitelná. Navíc některé objekty můžou zavazet. Nakonec nejjednodušší je dělat levely na placce. No. Ono je to trochu nuda a my to teda neděláme, snažíme se tam tu vertikalitu mít, ale přidává nám to akorát problémy. No. Ještě než jste mohli začít tu hru, kterou jste teda chtěli jít dělat, tak jste převzali ten Comanč. Převzali jsme Comanč, který byl potřeba dodělat tak, aby ta hra neudělala ostudu. Jo, to byl hlavní důvod, protože TIEčko nechtělo tu značku úplně pohřbít a věděli, že kdyby to vydali v tomhle stavu, tak by to dost možná tímhle směrem vedlo, tak se rozhodli radši zainvestovat peníze do nějakého týmu, který tu hru doladí nebo prostě dodělá tak, aby při vydání to neudělalo ostudu. Jo? A aby ta značka byla pořád v podstatě živá. Takže my jsme ten projekt převzali, tam byla nám ukazovali, co v tom Comanči je a ukázali nám jednu misi. Jo? A nebo dokonce oni nám dali nějaký build starší a myslím, že tam teda byly tři mise tam byly. A já jsem si říkal, no tak to je v pohodě, tak jestli jako máme dodělat tady k tomu, tak to doděláme jenom kampaň a vlastně ta laťka, kterou musíme přelézt, nebude tak vysoká. Prostě mně bylo jasný, že tady mají tři mise, tak my se na ně podíváme a doděláme prostě šest dalších a doděláme tím kampaň. Jenomže tak to nebylo, protože ono ve skutečnosti, když jsme potom opravdu jako na tom Comanči začali pracovat, tak jsme zjistili, že těch misí oni už mají vlastně tu kampaň hotovou, že tam těch misí bylo asi 9 a že do té kampaně bychom ani neměli nějakým způsobem zasahovat. Jo, opravit chyby a tak, ale nechadu tak, jak je. A naším hlavním úkolem mělo být prostě vymyslet si nějaký herní mod nebo prostě nějak tu hru rozšířit nějakým rozumným způsobem. A my jsme se tady rozhodli, že teda půjdeme cestou udělání speciálního modu, který je na té kampani nezávislej a kde budou prostě další mise, které budou víc challenging a hráči bude moct hrát znovu dokola jako v podstatě trumfovat se v tom, jak dobře tu misi zvládnul na nějaký score nebo něco takového. Byť tam byly i jiné myšlenky, ale touhle cestou jsme se nakonec rozhodli jít. A mně připadá, že jak jsme se na to vrhli, tady v tom našem malém level designovém týmu, tak jsme se hrozně kreativně vyšťavili, protože, nebo my jsme se já si myslím, že my jsme tam udělali 11 misí a fakt jsem hrdej na to, jaký mise se nám tam podařilo do té hry dodat a přijde mi, že často překonávají i ty mise z kampaně a vlastně i délkou nejsou úplně krátký, takže jsme vytvořili takovou jakoby paralelní kampaň k té normální a jediný, co mě mrzí, je, že ty mise vlastně nikdo pořádně nehraje, protože ten Comanč měl strašně malý prodeje. Takže ani jsem si nemohl vlastně podívat, jak to někdo hraje někde na YouTube nebo podobně, nebo mít nějaký reakce na to. Skoro nikdo to nehrál, no, ale ta práce byla zajímavá, no, hodně. Ve skutečnosti mě fakt bavila a dělat ty mise, vzhledem k tomu, že jsme měli jasný mantinely, jo, že jsme věděli, co ta hra umí, co si můžeme dovolit, a do těch mantinelů se dala dostat poměrně zajímavá hratelnost. Občas jsme to někde ohli a tak a nemyslím si, že bylo to podle mě fakt dobrý. Pak jste se teda přesunuli na tu svoji vysněnou hru. Jo, přesunuli jsme se na vysněnou hru, která teda taky prošla, co se týče ve spoustě ohledů prošla spoustou změn. Jo. My jako level designéři se věnujeme vlastně čistě těm misím. Samozřejmě, no čistě, dobře. Jsou tam nějaký možný jako úkoly i pro nás, i mimo ty mise, ale 99% naší práce je čistě na těch misích. Ta hra je vlastně složená z části managementu a z části misí. V tom směru, jaký poměr mezi těma dvěma částma bude, proběhlo taky dost změn za poslední dva roky vývoje. Původně to vypadalo, že mise budou tvořit jenom asi třetinu hry. A ten zbytek bude management plus teda nějaká jako strategické rozhodování na té větší mapě. Nicméně výsledek je teď spíš opačný, že mi připadá, že ty mise tvoří aspoň tak jako 60% té hry. A zároveň, co pro nás mělo dost velký dopad, je to, že se změnila vize ohledně velikosti scaleu těch misí, jo? Co se týče množství jednotek, nepřátel a podobně. My jsme, když jsme začínali, tak já jsem počítal s tím, že ta hra bude inspirovaná velkýma bojovýma hrama nebo válečnýma hrama typu Company of Heroes, že tam budou desítky a desítky jednotek, hráč bude, když ne úplně jako mít možnost povolávat si nový vojáky, takže ta jeho skupina, ze kterou do té mise půjde, tak bude třeba 30 člena, a že to budou opravdu velké bitvy. A tím pádem jsme k tomu i takhle přistupovali. Na velké bitvy člověk potřebuje
trošku jiný mechaniky, než na to, co máme teď. My jsme totiž postupně ty množství těch panduláčků snižovali a snižovali a snižovali. Teď jsme na 10. Dlouho dokonce se zvažovalo, že by to mohlo být ještě méně. 10 už zůstane, jo? Ale byly tam úvahy, jestli to nesnížit úplně třeba na 5. A tím začíná víc a víc být důležitý, ne nějaký strategický uvažování, ale čím dál tím je důležitější ta taktika a možnost ovládat nějak smysluplně ty jednotlivý panáčky. Takže jsme tam přidali třeba stealth, jo, který hry typu Company of Heroes nemají, protože ho je nepotřebují. My jsme vlastně zjistili, že tady s takovýma malýma skupinkama je pro hráče potřeba často ty nepřátelé spíš obejít. Nebo se prostě nějak proplížit kolem nich. Takže jsme museli tam přidat stealth. Naopak některé mechaniky se tím pádem my je ve hře máme, ale dneska už nejsou pro tu hru tak zásadní, jak by v tomhle žánru bylo potřeba. My jsme si třeba od začátku jsme počítali s tím, že tam chceme covery. Jako možnost schovat se za zítky a podobně. To je velice zásadní mechanika pro hry tady typu Company of Heroes a podobně. Ale když se vlastně podíváme na ty malé hry, jako teda malé hry myšleno s malou skupinou hráčových jednotek, jako třeba Desperados a podobně, tak ty covery nepotřebují. To je hra, kde 90% času hráč steltuje a tím pádem není potřeba nutně posílat panduláčky do nějakých coverů. My, jak jsme vlastně postupně to snižovali, tak my tam máme všechno. Takže a to a ještě strašně času jsme vlastně strávili tím, že my jsme tu hru zkoušeli a neměli jsme tam nic v protimise. A my jsme potřebovali, aby byli zábavní, aby to ty hráče bavilo. A tak jsme přemýšleli, jak to udělat zábavný. A tím, že se dalo jenom chodit a střílet, tak jsme si vymýšleli další a další prvky, které by to ozvláštnili. Interakci s objektama, nošení nějakých těžkých beden a tohle všechno. A vlastně postupem času to všechno nakonec vzniklo, ale kdybychom měli třeba jedno z toho před rokem, tak možná ta další věc už vzniknout nepotřebuje. Ale nakonec tady vlastně došlo k tomu, že tam máme všechno. Takže robustností toho, co v té strategické části nebo té taktické části umožňujeme, jsme strašně pokročili, ale stalo to taky spoustu práce a spoustu úsilí a uvidíme, jak to hráči snesou a jestli to nebude jim potřeba třeba připadat, že je to přeplácený, nevím. Já doufám, že ne. Teďka jsi zmínil Desperados. Uh-huh. A já si vlastně pamatuju, že když jsem dělal rozhovor s Peťkou, uh-huh. tak on říkal, že vy jste vlastně v rámci té THQ family měli právě možnost třeba od tady těch týmů čerpat nějaké know-how, jak oni třeba co dělají a tak. Tak jestli třeba zrovna v tady tom. Je to pravda, měli jsme možnost se zeptat ostatních týmů v rámci THQ, který už dělali nějaký real-timeový strategie, tak na nějaký jejich zkušenosti. My jsme tehdy vyplnili dotazník, kde jsme se vlastně popsali různý věci, na které jsme se chtěli zeptat. Třeba jak řeší Fog of War, některé mechaniky, o kterých jsme uvažovali, jestli je vůbec řeší nebo ne. My jsme jeden čas třeba přemýšleli, že by hráčovi panduláci viděli jenom 180 stupňů nebo 90 stupňů před sebe a neviděli by za sebe. Jo? A ta území za nima by bylo pokrytý Fog of Warem. Tak i na takovéhle věci jsme se ptali, jak moc třeba řeší stealth, jestli mají covery a podobně. Nebo jak moc mají velký mapy, to nás taky zajímalo. Jak moc hustě, jestli používají několikapatrový budovy třeba v těch mapách a podobně. Takže z toho jsme mohli čerpat, dají nám tady takhle spoustu informací, ale my jsme tohle, tu sadu kladení otázek položili při úplným začátku, kdy jsme ještě sami neměli úplně vlastně jasno a ta, jak se říkal, ta hra se nám trošku posunula, trošku se změnil třeba ten počet těch jednotek, který hráč ovládá, takže bylo to zajímavý, ale nemyslím si, že to bylo až tak užitečný, protože ve skutečnosti jediný tým, který dělá hru, která je té naší trochu blízká, jsou právě ti s tím Desperados, ale ty ostatní to byly nějaký Spellforce, myslím, a pak tam dělali ještě, tiečku má ten Valiant, tak to je taky taková středověká zase rubanice. No, nebylo tam nic, co by bylo úplně nám tak blízký, že by to bylo až tak cenný, si myslím. Aspoň pro nás, co se týče toho level designu. Bylo to zajímavé si to přečíst a bylo hezký, že nám takhle ty odpovědi zaslali, ale to bych asi chtělo nějakou jako hlubší spolupráci. Jak moc ty jsi schopný teďka, předtím hodně mluvil o tom, že rád ty mapy jako piluješ do nějakých těch detailů a takhle, ale vy vlastně v rámci tady té hry asi máte docela hodně těch jednotlivých prostředí, ne? Takže jak moc máš třeba příležitost? My jsme se dohodli s grafikama a trošku jsme začali pracovat na téhle hře trošku jinak než třeba na Vigoru, kdy na Vigoru my jsme si to celý udělali jako level designéři, ale tady jsme se dohodli, že my začneme skriptovat, to znamená dělat i ty mise,
Takže jsem se zase vrátil po Mafii 2 ke skriptování. Ale tím pádem nebudeme mít tolik času hrát si úplně s mikrodetailem. My si rádi hrajeme s detailíkama a vytváříme nějaký ty příběhy, jakože třeba tady vybouralo autíčko s mlíkem a je tam rozlitý mlíko a tak. To si rádi hrajeme, ale už na to nemáme tolik času právě kvůli tomu, že musíme dělat ten mission script. Takže my vlastně tuhle část předáváme potom grafikům, kteří udělají takzvaný set dressing na těch misích a kteří tu grafiku, která na těch misích, dejme tomu, nebo na těch levelech je z nějakých 95% kompletní, tak těma 5% na těch právě drobných detailů, tím, že si vyhrajou s těma decolama, s tím pokreslováním, přidají tam nějaký efektíky a tak, tak to dotáhnou do té úplné dokonalosti. Je to hlavně proto, že my bychom na to teda, jako oni na to mají oko, to je pravda, jsou v tom fakt dobří. A my tím, že se musíme věnovat tomu skriptování, tak už bychom tohle prostě do takového detailu dotáhnout nezvládli. Ale jinak takhle, jo, v té naší hře by to mělo být s 39 mapama, každá je teda unikátní. A samozřejmě snažili jsme se, i když je to Rusko, tak jsme se snažili najít co nejrůznorodější prostředí. Ano, hodně z toho jsou vesnice a města, ale snažili jsme se to prostě vždycky trošku nějak odlišit od sebe. Máme tam továrny, doly. Dokonce byla vize udělat misi uvnitř dolů. Ona vznikla, ale byly tam různý technické problémy, takže to zatím nebudeme vydávat. Ale je to, co se týče těch biomů a toho prostředí, je to bohatý. Určitě víc než Vigor, který byl všechno v Norsku, tohle je přece takový, jako, máme tam sněžní mapy, máme tam tajgu, máme tam takový to, ten ruský západ s těma polema slunečnic a obilí a tak. Každá ta mapa je úplně jiná a každá ta mise je úplně jiná. V Company of Heroes tím, že oni můžou sázet na ten multiplayer. My ne, my jsme singleplayerová hra, takže my potřebujeme, aby každá mapa byla opravdu jiná a něčím unikátní. Takže co se týče toho, co se v té misi samotné děje, jako herně, tak to je všechno vlastně unikátní. A i ty prostředí. Ano, pravda, třeba města tam máme, byť jsou inspirovaný některý těma reálnýma městama, třeba Omsk. Jsme dělali, že jsme se podívali, jak vypadala topografie Omsku na začátku 20. století, co tam bylo za významné budovy, a to jsme se snažili trochu reflektovat. Takže hodně těch map je inspirovaná tou reálnou předlohou. Ne všechny, ale některý ano. Nicméně může někomu připadat, že vlastně ty tři města jsou, nebo čtyři města si můžou být trochu podobný, protože přece jenom jsou tam stejné budovy, bylo to stavěné stejným způsobem, jo, jako ten layout ulic a podobně, to samé ty vesnice, ale i tak jsme se snažili do té každé mapy vtisknout něco, aby působila unikátně. Jasně, ty tři města si můžou být podobné, ale třeba v jednom je velký most a velká řeka, která teče skrz to město, v dalším je nějaká velká katedrála, velký hřbitov a ten hráč se pohybuje hodně kolem toho. Další je zase něčím unikátní, další je třeba pivovar, jo, velký a tak. Takže i když je to město, tak jsme se snažili, aby každý byl úplně jiný, aby to hráč poznal. Nebo respektive nepoznal, nepřišlo mu, že hraje ve stejném městě. My jsme dokonce totiž měli připravených pár map, kdy jsme si řekli, že je pro nás výhodný tu mapu, když už je vytvořená ten layout, tak ji vzít a udělat na ní ještě jednu misi. Že vlastně použijeme stejný layout mapy a budeme tam mít dvě mise a bude to randomizovaný, buď to bude mise A, mise B. A takhle jsme to měli, měli jsme pár map, které měly dvě mise a pak jsme si řekli, že vlastně máme dost prostoru na to, tohle nedělat a udělat fakt jako pro každou tu misi tu mapu unikátní. Takže jsme to vzali a tu druhou variantu té mapy jsme vlastně k té druhé misi jsme udělali na novo úplně nový herní prostředí. Ta hra teda probíhá tak, že jdeš tím vlakem, po cestě máš nějaké ty zastávky, kde jsou teda ty jednotlivé mise a každá ta zastávka má jak kdyby svůj unikátní. Je to přesně tak, projíždíš tou krajinou, jsou tam různé zastávky a na každé z nich je unikátní mapa. Přemýšlel se o nějakým půlu map, kde by se to randomizovalo, aby bylo možnost, že ten hráč třeba odehraje po nějakém čase znovu stejnou, nebo jsme přemýšleli o nějakém generování, ale nakonec jsme byli schopni těch map vytvořit tolik, že to vlastně není potřeba. Jo, těch 39 map, byť hráč teda za jeden průchod, jich potká míň určitě. Jednak ne všechny jsou povinný a druhá, ta trasa se trochu rozděluje, takže pro ten jeden průchod by jich mohl potkat třeba 30. Tak i to je dost na to, aby vlastně nebyla potřeba cokoliv opakovat nebo cokoliv generovat. Jo, průměrná doba gameplaye na tu jednu mapu, já počítám půl hodiny, ono se to dost liší, jo. Jsou tady lidi, kteří jsou schopni tu mapu hrát 2 hodiny.
Takže i když si to vezmu tak, že má člověk 30 map a stráví půl hodiny na jedné, tak je to 15 hodin gameplaye, což je dost na to, že vlastně tvoříme jenom zhruba tu, nevím, dvě třetiny nebo polovinu hry. Tak díky moc, že jsi na nás udělal čas, že jsi řekl něco o své kariéře. A budu vám teda fandit, ať se Last Train Home dobře prodává. Já děkuju moc, že jsem mohl tady vyprávět o své kariéře, je to hezké vzpomínání, děkuji za tuto příležitost. Doufám, že se to bude líbit a doufám, že se naše hra povede. Držte nám palce.